Nazdar lidi, já vás vítám u 8. dílu ze serveru s Mindrymu, opět s Adamem. A s kým jiným, že? Já vás zdravím. Dneska, v dnešním díle, budeme interiérovat tam, au, vedle, au. Tam tu část toho baráku našeho. A krásně naučila hrát hudba. Tady vlastně druhý patro a jak se tomu říká, podkroví. A určitě hlavní změnou, kterou jste si určitě všimli, tak hrajeme na jiný texture packu. Jej! Já hraju. Je to texture pack Persistence, který musíme udělat jednu dobrou drobnou, dneska mi to fakt jde, úpravu. A to, že jsme vyměnili normální dřevo, normální texturu dřeva za akáci a Dark Oak za sprusový. Wow, ten pád dobře, hele. Wow. Oni všechny ty zaplňky vypadají drsně. A to chce na Dark Oakovi. To mi líbí. Jinak teda jediná nevýhoda tady toho texture packu je ta, že nemá vlastní obrazy, ale pokud by se vám texture pack líbil, tak není problém vzít obrazy z nějakého jiného texture packu a přehodit je. Jo, hrame. Nějaký koberec by to chtělo k posteli. No tady, tady je taková pěkná truhla, crafting tabli. Vymyslí si něco na podkroví. Já ti budu poručovat, já ti budu říkat, jestli děláš dobře nebo špatně, takže respektive ti budu říkat, že děláš špatně. Čouba nábytek, tak vymyslíš čouba nábytek. Počkej, ty dřeva vypadají jinak. tak... To jungle dřevo není zahození, hala. No ale zase musíš jako vědět, jako že se to musí dát koukat i v normální texture packu. Roma, ty to stěžuješ, víš o tom. Tak Armor ten taky nemá texturu. Nevadí, se použije, ale brnění má texturu, takže... Jako, tak asi z toho Dark Oaku třeba, jako, protože... Protože proč ne? Tak, vem nějaký Dark Oakový slaby a... Tady a... Tak. No, ono to má texturu, jo. Jsem teda myslel, že... Mám stálk od každýho. Že... Aha, tak jenom boty. Tady jeho zlatýho brnění má, jsou, mají novou texturu boty, jakože ikonku. Já nevím, co jak jim vypadá. To je sprus, až do té Dark Oak. Jo, nějaký by to potřebovalo. Tank a... Box, ne? Já jdu nahoru. Ještě teda jedna věc. A to jsou... Poukový... Logy. Wow, ten diamant vypadá taky dobře. Takže... To uhlí. I ten lapis. Tady tu místnost. Začal bych teda tím, abychom to udělali stejně jak to máme dole, co jsem ti říkal. Že bych tady ty pilíře teda dal takhle jako nahoru. Ono to jako rozdělí tu místnost a... No je to až moc pilířovitý jako... Ale tak jako dole je to taky. A... Hodně nahusto, víš co? Tak jo. To postel je dobrá. Jo, to postel. Tak třeba, já nevím. Postele bych asi, já nevím, nechám. Tak ty se nějak upravím, jak to bude upravit, tak to vypadá, že ty postele tady jsou takový víc lepší. To někam posunem. Já vůbec nevím, jak to to. Já, tak já vůbec nevím, co dělám, jako. Postele můžeme, tak každý bude mít postele takhle v rohu, svoji. Které bude nějaká, máš nějaký ty schody, tvory jdeš pryč, to je super. Květináče mi tam vem. Květináče a... Už jdu nahoru.
a sazenice. Tak. To brní vá dobře. Brní vá dobře jak svině. Jo. Oh, ne, počkej, ještě víc. Jo. Já by pobyl mě, dobře. Tak si budu schovávat, až mi budeš hledat. Kdo viděl jmenovka. Ale máš ten květináč s tím kvítkem. Nemá ten květináč, šel jsem nahoru, když mi to řekl. Nějaký plotvem a pressure platey, dřevěný, anebo kamenný, anebo asi tak no. Ploty mám. A kdybych chtěl udělat nějakou poličku třeba s knihovnou, mám zahrát hluba. Ohoho, to je vtipné. Je, to jsem se nasmál. Vem ty jo, zapomeň si ty ploty, prosím. Zkoušíme tady nějaký... takový zajímavý... nevím... chvíli... Pádivně, takhle by to nešlo. Romana, mám ty květináče, nebo ne? Ne, ale pálil se klej, myslím. Takže se bude do peci. A možná tam budou květináče, já si tam půjdu sám radši. Stejky. Nic. Tohle? Stejky. Ne, tak ale máme briky. Pojď. A vem nějaký teda kvítka aspoň, když už. A jdu nahoru. Já chci zaplinky jsou strašně hezký. Jo. Ten plot, jo. Kvítináč, jelikož máme kvítka i venku, tak tady asi moc zhrotit nebudem. Počkáme na Adamáš přinese, tady by mohlo být nějaký stolek teda. Tady by mohlo být nějaká ta knihovna cedulky. Máš tam cedulky, vem cedulky ještě. Mám cedulky, to mám už od začátku. Tady bychom mohli dát nějakou... já vím, že to taky jako netypický, ale jako sedačku. Hoď mi nějaký ty věci. Já nevím, jaký kvítka, já jsem nabral hned dvě saplingy. No, já jsem nabral jenom saplingy, respektive. A ty ploty, a tak, máš? Ploty, toto. Ještě něco? Jo, celulky, výborně. A to je všechno, myslím. No. Takže tady bychom mohli dát nějaký ten kůl. I ten framey možná nějaký. Jo. A dojít ten framey. Mohli bychom tady dělat koberec. Je tam, podívej se do bedny, jestli tam ještě dá vlna, prosím tě. Teoreticky bychom... není. Není? Jo, máme. A já jsem se spletl s černou. A jsou tam dvě? Tak ze dvou vycraftí jakože koberec. Víš, jak se craftí pressure plate, tak dáš do jedla sebe. Takže tak vlastně... tři koberce chceš, jo? No. Okay. Černý, šedý. Že bychom mohli udělat třeba takhle. To jsem chtěl, jo, ty. A to je asi takový, já myslím, že normální klasický stůl takhle bude stačit. To je nejstandardnější stůl v historii Minecraftu. Akorát teda tam bývá většinou pressure plate, no a my tady dáme koberec, ale... to už je jedno. Tady by mohl být nějaký pěkný obrázek, 2x1. Jak říkám, textury těch obrázků bychom mohli vyměnit teda. Časem. A tady by mohla být nějaká ta polička. A odkládání věcí, nějaký knihovny do toho. To půjdeme podívat dolů ještě, do spodního patera. Tam něco takového mám. Tady vlastně taková malá kuchyňka, nebo něco jako na připravování. Stůl úplně stejný jak na vrchu. Armor ten bez brnění, nějaký posezení a nějaký políčky. Takže něco takového, prostě takový základní nábytek, vybavení. Budeme tvořit tady na vrchu. Neseš pro mě něco? Jo, ty koberce. A i ten frame. Já jsem viděl pět a neviděl, kolik chceš. No, v pohodě. Ten framey teda můžeme plácnout tady, vlastně nemůžeme. Jo, můžeme, výborně. Takhle na to.
A do toho můžeme dát takhle pliky. To jsem okoukal někde z internetu. Přiznám se. A... Jubox. Jubox tady mám. Tady by to možná chtělo ještě... Já si tady hrám s tou... policií, takže určitě do toho nějak zabudeme ty knihovny. Chvílí. Jenom přemýšlím jak. Jen teďka na to... Bude dát flowerpot. Vadí. Necháme to takhle. To ne. Dodat ještě jeden, počkej. Tak to jakože, víš co? Jo. Taky poličky, které se postupně, víš co? No. Jo, přesně to, no. Tak to, ten zrovna nechci. Naše vedřovací schopnosti neznajíme si. Já chtěl ten druhý dvakrát dal bránu. Ne? Ne? No. Teď by to chtělo ještě ten jeden koberec. A to vypadá divně. Spíš jich vycraftí víc asi. Teda tady, jo. Jo, jo. Teď bylo chvilku ticho. Tady dám třeba ten jukebox. To má hodně pěknou texturu. Tady můžeme dát ještě... Stolek. Jak moc divně to vypadá? Tak středně. Ne, dá se to. Ale já to vypadá. Tak to vidíš, u té sekery, ta, jakoby, ta textura, ta 3D. Jo, oni ty jakože tlustý jsou průhledný, no. Tak taky tak probliká u toho obrazu. Jo, všechny, všechny. No, většina. Chtěl by ten, co se tady do prostředka ještě. Tady, že? Mhm. Uh-huh. Hej, tak jsem se díval. No, a tady půjde... Ty má, no, tady postel, má tady nějaký posezení, jiný posezení, jiný posezení. Jo, tady si můžeš se odpěš udat. Jakou poličku, a to bych hlal spíš jako někam... No. Víš toto, dones listí, ty bloky. Jaký listí? Já nevím jaký. Jaký, asi normální. Já se ho najdu. Jo. Tak, ještě bychom teda mohli osvětlit, když se koukneme přes L-ko. To nic nespavnilo. Tak způsobí asi na co, takže? Ne, no asi normální bych vzal. Já jsem si uklidil tady brambory. Hello. Někam plácit, ne? Crafting table, crafting table, vždycky pěkný. No vidíš to, crafták nemám nikde. My jsme mohli jít sem. Někam. Květináč, Starcoke jsme ještě nepoužili. Dokázal, dobrý, nic. Nevím, ten grafťák asi vymyslí, že lepší umístění pro něj. Co tady, tady takto? Víš co, zaplníš to místo a rovnou bude na jím místě. Proč se ta plac, no, po to. Vedle toho něco ještě, ve dnu. Já spíš tady, že? Já nevím. Já se furt začím. Máš je zamčeno. Já vím. Vypadá dobře, že ten zámek na ní. Jo, červené. Jdem tady dát nějaký takový...
Tak nic, tady, tady na to. Tam. Nevím, to mi nic nenapadlo ještě. Tady bychom mohli dát další třeba armor stand. Já ho vycraftím, mám u sebe. Ale nepraskočím. Mám u sebe, a co? Nemám u sebe. Armor stand. Jaký tam dáme brnění další? Kožený nebo železný? Železný, železný. Já nevím, jak vypadají ty brnění, takže. Kožený tady někde je, to si můžeš zkusit. Zkusíme. Kožený je normální, tak kožený je chcem. Použijem teda ironový. Doufám, že bude mít texturu, jo, mělo by mít. Já mám plný inventář, haha. Tak. No, armor stand mám. Já tady se spoknou ty. Nějak netrápí. Oblíkneme ho. Oblíkneme figurínu. Jenom vypadá. Tak a... Já nevím, já bych tady ten klidně prostředek, může být takhle jako... Je otevřený. Ten tady můžeme to třeba pressure play takhle. Tak taky. I ty dřevěný můžeme někam dát. Podám, že to už není místo. Tady třeba no. No to stejně vidět. Tak jo, taková jako jedno patro. Co ty na to? No, že dobrý. Jako doplněný interiér to má. Není to prázdný a už to plní, takže... Pora. Když se teda budeme podívat na to podkroví ještě... Když tady k nebo? To ne, stihnem. Když se budeme podívat na to podkroví, tak tady bych si představoval, já nevím... Co, nějaký sklad? Hej... Nevím, jako asi možná jo, nebo... Rozdělit to třeba, tady ten trám jenom jeden. A když bychom vytáhli někde ten druhý trám. Tak víš co, když tady uděláš jakože takový komory. No, to vypadá divně. No, spíš si tohle necháme. Tady je trám. Na... A ten blížší jsem myslel. Ten jaký? Tady ten o jedno blížší. A jo, tento, jasně. Tak tam technicky za to trám není, že jako? Vlastně jo. Já nevím, co by teď mohlo být. Já se budu ještě do vesnice teda s tím novým, oh, tak to jsme. Tím novým... texture packem, aby to vlastně nějaký porovnání a mohli napsat, jestli se máme nechat nebo ne. Když tady vezmeme naši zkratku přes vizírko. Tak teďka to vypadá nějak takhle. No takhle vypadá vlastně kovář. Který jsme stavili nedávno. Páje, můžeme se podívat dovnitř, nahoru. Hodně se. A můžeme se podívat ještě na kostel teda. Jo, jinak se mi tady v tom texture packu. Mi se strašně líbí textura vlny. To moje fakt jako pěkně udělaná. Pak to vypadá jak vlna konečně. Bolátka nějaká. A nakouknu teda na kostel ještě rychle. Hledali jsme, nebo já jsem hledal dlouho nějaký texture pack, který musí... Tady ty zlaté vypadají, ale divně. No není totiž natočený tady toto. A je, no. Hledali jsme dlouho, nebo já jsem hledal dlouho nějaký texture pack, který by vlastně seděl jak mě, tak Adamovi. A seděl nějak tomu stylu, co stavíme. A tady ten se nám líbí oběma. Až na těch pár změn a drobností. Takže pokud se bude líbit i vám, tak jo, asi necháme. To musí zítka vypadá hodně dobře. Viděl jsi to? Jo.
Takže asi tak, no. Ta obce má tady svý výraz. Ta obce má tady svý výraz, vypadá jak na drogách. Já se teda ještě pojem kouknout až mi z toho zamrazilo. Do baráku. Takže jo, takže já si myslím, že sice pro dnešní díl to bylo málo, ten jeden interiér, ale oni ty interiéry zabírají víc času, hlavně když jsou takhle nepřipravený, hlavně když vám s tím někdo nepomáhá, protože ale tak já neumím dělat někteří interiér. Neumí. Takže jo, za kamerou teda. Pro mě nechci nějaký stromek nebo nějaká kytka nebo... Ne, ne, to tak schválně. Jasně. Příště bychom se mohli udělat třeba další část nějakého domu, třeba podkrojí, to je takový specifický. A nebo bychom mohli udělat ten důl tady u kováře, nebo něco vymyslíme. No ten, tyjo, ten důl, no. Tak vlastně, no. No, pojde. No, tak, tak nějak tak, no. Tak nějak tak. Tak nějak, že byste nám mohli napsat, jestli chcete vidět ty další části toho interiéru, jestli vás to baví nebo ne. A my bychom vlastně takže bychom si mohli ten dát další vlastně těla natočili v týdnu, jakoby. Mhm. Teďka ten kostel vypadá dobře, že jak je tam ta část. Víš co, mm-hmm. Ta z těch plotů, tak to vypadá jako by tam byla zvonice prostě zvolna, víš co. Tak jo, tak my vás nebudeme okrádat dočas, doufáme, že se vám tady ten díl líbil. Skončíme tam, kde jsme začali, netradičně, tak ne. Pokud se vám interiér líbil, tak nezapomeňte dát like, napište vám komentář, pokud byste teda chtěli vidět více interiérů. A pokud si máme nechat tady ten texture pack. Pokud ne, tak se vrátíme na klasický Faithful, který jsme používali doteď. A my se budeme těšit u dalšího dílu. Takže se zatím mějte. Já se s vámi loučím.